holky, jaký byly ukázky? Super. Dobrý, toto. Byli jste fakt dobrý. Já jsem vám k tomu dala fakt dobrý koment, ale nikdo vás moc nepobízel. Ale ty jsi byla skvělá. O, oh, děkuji, vy jste byli skvělé. Byla to super. Teď ještě barely, jo? Jsi na vás neviděla, tam jste byli taky malý vzadu úplně. Jsi říká, tyjo, kdo to jede, kurňa? Jenom podle koní, tak jako zhruba jsem odhadovala. Nevím, jestli jsem nemluvila špatně. Tak to je možná dobře. Tak to je dobře. To je fajn. Ještě se strašně líbí tvé kalhoty, jsou fakt hustý, ty máš z Brazílie, že jo? Já bych si natočit. Takhle vypadá. Že i ta helma ladí. Ale tomu možná rozumím, celý to ladí. Takhle vypadá westernová móda, jako jo. Nejkožený klobouk, ale tohle prostě. To je dobrý. Jsem to řekla, jo, že byla... Hustý. Ale řekla jsem to, jako jo, že byla to. Že jsi byla v Brazílii jako reprezentantka. Že mám plusový body. Ty kopou, že? Chránči si jim nelíběj. Naštvaný, že tady musí stát. Tak jo, tak jdem zase něco dělat. Co bychom dělali bez naší podpory ze země, že jo? Bez našich mužů. Tomu to vadí, jak to spadlí, no. Dotáhnout chránče po prvních ukázkách. To je vždycky důležitý, že jo? Teď tady fouká vítr, tyjo. Dneska se ochladilo, je docela zima, tyjo. Takže pro koně to je dobrý, ale já jak jsem spocená, tak je mi fakt zima. A někam mi odchází kůň. Ale jdem na scénu. Děkuju moc. Tak pojď. Pojdi. Vidíš, jsem tě prošeď. Utíkej, Vojti. Tak jeď za nima a čekej, co ti řeknou, jo? Tak to prosím, abyste přesunuli k našemu paralelému paternu, který byste dále vpravo na té orientaci. A předvedu vám pár ukázek. Nejprve poprosím někoho, abyste vám dodat nějaký volnější šenku, abychom vám představili těch kontrolitivní. Ti pak dám telefon, jo? Co? Koně ti nedám, kůně můj. Ne, dáš mi telefon? Telefon, tobě, ne. Ty budeš jezdit. Za trest. Koukej, tak kdo přijel? Prezident Gandhi, její věrný stín. Pár záběrů z backstage. Nenápadně, hlavně nenápadně. Jo, Esther právě dojíždí. Občerstvení. Thank you.
tak co, jak se jelo? Jo, jako dobrý den. A co ty? Vážně by mě zajímalo, jak dnešní náročný den zvládá viceprezidentka Národní barelové asociace. Takže ještě předtím, než půjdem na ten super, ultraslavný a rychlej nástup, tak jí tady tak trochu znásilním a zeptám se jí. Hřebec. No tak to si dáme čucha. Čau hřebče. Dlouhý den, long story. Dlouhý den. Yeah. A, koně? Ne, dobrý. Přišla naše hlavní zásobovatelka našeho týmu. Ne, nebudem se natáčet. Bez dobrýho týmu nikdy není rodeo. Co? Nechceš ho podržet? Jak se cítíte? Je mi špatně. Jen počkej zajíci ve druhém kole. Jen počkej. Ty už ješ, musí mi ho zrovnej. Já se mi pořádně. Já jdu pro jídlo. Jdeš pro jídlo. Všichni máme hlad. Ty Wrangler tým. Prezident tým. Tady budeme grillovat klobásy černobílý večer. Dneska tě naštval, jo? To neviděla. No já jo, ale diváci ne. Já! Nechtěl se jaký, to zatočit. Jaký z toho máš pocit? Pěkně na hovno. Píp. Jaká to byla jízda pro vás? Jak snášíte to, že vás kůň odnese úplně na druhou stranu? Špatně! Ty vole, to někam dáš. No, co hodláte opravit? Nebo jak to chcete vyřešit? Vůbec nevím. Nepřemýšlela jste třeba, že koně vyměníte nebo prodáte? Jo, už tisíckrát. Dneska jsme měli možnost vás vidět i vlastně na jiném koni. Na něm vám to tedy docela šlo. Jaký z toho máte pocit té jízdy? No, může to být vždycky lepší, že jo? Tak určitě. Do budoucna budete chtít ještě jiného koně, nebo vám stačí tady ten řízek? Já už žádný koně v životě nejsi. Děkujeme za rozhovor Gabriele Aveské a loučíme se s vámi. Vítě Danielková pro Western Sport TV. Mám pocit, že jsme našli novýho reportéra. Ideální stav. Naše oblíbená oběť Adéla Staňková. Bývalá juniorská jezdkyně. Co si tady chce zafáčovat celýho koně, protože bude závod mý. Čau. A bacha, protože tohle je její hustá wranglerka Sára. Řekni čau. Ahoj. A tady máme návštěvu z jiného světa. Ze světa chladnokrevníků. Že jo, říkám to správně. Yes. A Barčata ne, ta patří do našeho rychlostkářského světa. Spíš. Spíš? Spíš? Já myslím, že teď nespíš. Spíme, ne? Ale odchovaná. Ale odchovaná jsem na chladnokrevníků. Jo. No vypadá tak trošku mohutně ten tvůj speedy čeče. Hele jo. O, chudák. Hezky drží. Co holky, jak to dneska vidíte se speedym? Bude to 22,5, 21,5? Hele. No to. Uvidíme, no. Uvidíme. Já nechci nic říkat. Hele, Barča má dobrou odpověď. Do každého interview vždycky uvidíme. No. Já nechci jako přibíhat, uvidíme. Přesně tak. Hlavně ve zdraví. To je pravda. My se posuneme dál. Hlavně ať to stojí. Hlavně ať to stojí. Ale čověče, to je taky docela dobrý přísloví, jako se dá použít na ledacos. Koho tady máme schovanýho? Jedeš ty čeště? Těšíš se? Jo. Nebojíš se mělkýho povrchu? No, jako trochu se bojím toho tam vzadu, ale to se tam bude. Bude to, jo. Na kolik se cítíš? No tak to už nepojím. Jo, tak jo. Aspoň divizi.
No, musím zabojovat. Jo, první? Ne, musím právě mít nějak čas na tu třetí, jako abych měla, že teď jsem první, tak abych tam zůstala. Tak. No jo, přeska, víš, a nějaký titul, nebo co tam je? Já nevím, to jsou ty plaketky tam. Plaketky? Plaketku potřebuješ. Jo, už tě, jednou mám tři, tak ještě se čtvrté, aby se tam hodila. Tak, do řady hezky. Jo. Bezpečně za mnou. Helma tým. Mm-hmm. Pak si vás musím natočit ještě v helmách. Tak jo, jdem odum dál. Tak závody se dojeli, je po všem, bylo vyhlášeno. A teď čekáme na ten suprovej večerní jackpot, Light Night Show. Čekají na to tady všichni. I ti mladší příslušníci, i ti starší. Jo. Čau. Důležitý je dodržovat pitný režim. Jednoznačně, to je nejdůležitější. A protože v rámci toho čekání se tady na aréně pořádá představení Mrazík, tak se na to kouknem. Bude to asi hodně zajímavý, mají takový dobrý kostýmy, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Asi se domluvíme. No to si píše, tam budou lajky. Kašle, Apple, data, jo, matka nekecá, fakt tam mám data, dobrý. Tak, je to tam, plusnul jsem to. Roštěnky. Ještě. Ale já se ještě něco musím zeptat. Dědečku. Ano, Ivánku. Nastěnku musím najít. Nastěnku. No, ublížil jsem jí slovem. No, to si asi... Škaredě jsem jí častoval. Nadal jsem jí. No. Iván. Kde jí najdu? Já ti neporadím, ale moje kamarádka, stará čarodějnice, ta ví úplně všechno. A kde jí najdu? Musíš... Ale musíš vědět, co je jednička, dvojka a trojka, ne? Když tohle se budeš mít ty luco, takhle tady hlad nebudeš. Jo, budeš asi vykrat. Taky už tam nekládám. To snad nebude pršet. To by bylo na prd. To by všichni dostali elektrický šok. Ze světel. No, hezky to svítí. Je to ústavní. Ten program. Už jsem to naštěloval, takže tohle se to dostane Luca potom, až bude to mít na Rinovi. Jo, takže to musíme dát někde stranou, teď to támhle. Já už tam nedělám, už tak špali. Zamávejte mi všichni reprezentační tým Light Night Show. Čau. Čau. Už mi ty plikačky zblízka. Fakt dobrý. Máme kšandy. Jako tohle vytvořit, to muselo dát zabrat strašně moc času, práce a kreativity. Jakože fakt dobrý. Akorát by to chtělo ještě vidět jako v tom pohybu, no. Bude to nejlepší. Tak holky, přeji vám hodně štěstí. Tak, tady má co, jak z praku. Tak. Ty jsi nahoře. Tak, Sárče vezme. Sárčo, vezme do náruče a skoč. Prosím tě, skákej. No to je káče. Šampionem třetí divize se stává Adolfín Kosovák. Vyvíjám. Šampionem divize druhé. Že avatar je úplně boží. Jako. Tak, tu nelípej, ty vole. Gratulujem. No jo, i ten tvůj výkon patří. Tak, to já chtěl potom tomu.